Čus lidi, já jsem Legion 303 a jak můžete vidět, tak tady mám dva balíčky Last Originu, té nové edice z Pokémonu. A teďka se asi vrhneme první na tento balíček, protože se mi víc nelíbí. Tak. A máme tady tohoto Pokémona, jsou to úplně stejný Pokémon, jak můžete vidět. A jo, dáme. A ještě bych si chtěli pokračování Last Originu, tak tady bude 25 lajků. 25 lajků a 30 slednutí. A bílý kód, nevadí. Furt tady může být dobrá karta. Takže kartrik. Raz, dva, tři, čtyři. Já ty jména říkat neumím, takže se nedívte, jestli je budu říkat špatně. Možná ani nebudu číst, jenom jména, které jdou přečíst. Tady vidíte tohoto. Hele, taky můj oblíbený Pokémon docela. Počkej, jak se jmenuji? Rihoran, Impom, Rosella, Ilia, Gromy. Tento tady má krásně pře... Vidíte tady tu energii? Tak on to má úplně předělané, jakože. Dobře. A reverzolo, tak tady už nic nebude. Ale není to nejhnusnější, jakože karta. Nevadí, a koukneme se na druhý balíček. Máme tady, jak vidíte, tohoto Pokémona. Já ty Pokémony moc neumím, jakože říkat. Ale jo. A tenhle balíček, já si hej, já chci tenhle dobře, tak ten chtěl rozbalit hodně lehko, ale chci, vidíte, jaký je tam kód? Hej, mě to štve, ty vogo, bílý kód, má, raz, dva, tři, čtyři. Nevadí, spíš vadí, ale to je fuk. Tak, máme tady energii. Tato se mi líbí. Vidíte, jak to tady má předělané úplně z toho. Ta se mi líbí. Mechok. Hej, další. Dobře. A to je úplně ten stejný Pokémon, tak to má přečmaklé. Medity. Skovely. Hele, veverko. Humáč! Soudou, teďka tady bude reverzolo, jo. Stejné reverzolo, jak předtím. Hej, vogo. Tak tenhle Pokémon se mi líbí, ale nic moc, no. Tak toto asi bude konec videa. Koukneme se na pár dobrých karet. Teda karet, co se mi líbí. Jsou to tyhle karty. Jo, a jestli chcete, tak 30 lajků a 35 zhlédnutí. Možná je to jiné číslo, než jsem říkal předtím, ale jo, tak ty vogo. Tak, a to bude asi konec. Čus!